Také městská část Praha 13 vítá svoje prvňáčky, ale už léta pro ně nemá připravené žádné proslovy v prvních třídách. Naopak, má pro ně připravenou spoustu zábavy v jejich centrálním parku. Ta akce vznikla někdy před 10 lety, když učitelé stávkovali. Na 1. září byly zavřené školy, čili my jsme nechtěli prvňáky ochudit o to, aby přišli o 1. září, tak jsme je tenkrát stahli sem do centrálního parku pod širé nebe. Byla to tuším největší první třída v České republice v té době, protože všichni prvňáci, nějakých 800 dětí, bylo pod širým nebem a stala se z toho tradice, zůstalo to tak, protože ti prvňáci vlastně ve 8:45 ráno vypadnou ze školy, jsou plni dojmů, ale rodiče většinou chodí do práce nebo si vemou volno a nevědí, co s nimi, čili tady v centrálním parku je pak pro ně udělané takové zábavné dopoledne, aby měli na co vzpomínat, zároveň tím ulehčíme i rodičům, že nemusí vymýšlet nějakou velkou zábavu pro děti a je to příjemné s užitečným a myslím si, že děti si to dobře užijou. Navzdory nepříznivému počasí do centrálního parku dorazila spousta prvňáčků se svými rodiči, ale i sourozenci. Malí žáčci už měli možnost si ujasnit, co je bude ve škole bavit nejvíc. No, sekačka, že se mě nebude vystřelovat, co konečně budu velká. A na co ty se těšíš nejvíc? Já se těším, až budu umět číst a až bude mi maminka nebo nemoc něco říkat a já si to přečtu sama. Pro všechny bez výjimky byla připravena spousta zábavy a legrace. Kromě atrakcí se na hlavním pódiu střídali nejrůznější klauni a baviči, kteří děti rozesmívali. Musím strašně pochválit, že Praha 13 něco dělá pro děti. Musím říct, že ostatní Prahy toho moc nedělají. Dneska jsem zažil, že před naší školou rozdávala nějaká politická strana dětem, prvňáčkům a tak dále svoje politické jako myšlenky. Bylo vidět, že prvňáčci si svůj první den užívají. Došlo dokonce na zmrzlinu, kterou osobně točil a dětem rozdával starosta. I on si svoje první školní dny užíval. Tak já měl výhodu, že já tady ve Stodulkách žiju od narození a 4. generace už jsme tady, takže moje prababička se mnou chodila zase k její kamarádce tenkrát do takového malého hospodářství a tam byla taková jedna paní, to byla dcera té kamarádky a to pak posléze byla moje učitelka v 1. třídě. Do škol v Praze 13 chodí v posledních letech zhruba stejné množství žáků. Letos jsme přivítali 790 prvňáků, čili je to zhruba stejně jako v loňských letech. A já jsem rád, že ten demografický vývoj, ta křivka nemá nějaké velké disproporce, takže víme už dopředu, jak budou naplněny naše školy a musím říct, že je to celkem v pohodě. Praha 13 má zhruba necelých 5000 školáků a to bohatě pokrývají kapacity našich škol. Do školy v Praze 13 nastoupilo zhruba 800 žáků. Všechny si svůj první školní den v centrálním parku užívali. A podle jejich slov se do škol těší stejně nadšeně jako na atrakce, které pro ně byly připraveny. Karel Rychlý, Televize Praha.